Dobrý den, jmenuji se Jiří Novák a jsem synem kancléře 3 prezidentů. Můj tatínek byl vlastně kancléřem Zápotockého, Novotného a Svobody a v dějinách Československa nikdo kancléřem 3 prezidentů nebyl. Rád bych vám řekl jednu takovou historku. Když můj tatínek v roce 1968 jel s generálem Svobodou jako kancléř do Moskvy na jednání ohledně invaze sovětských vojsk Varšavské smlouvy, tak my letěli s generálem Svobodou ještě do Bratislavy a generál Svoboda se v letadle strašně rozčilil, protože nevěděl, že se má v Bratislavě přistávat. Ptal se mého táty: Láďo, ty o tom něco víš? A Láďa říkal: ne, já o tom nic nevím. Ale protože v Bratislavě nastupoval Husák, Indra, Byla a tyto lidé a byli tam přichystaní pionýři a vítací šátky a státní vlajka, tak nakonec Svobodovi nezbylo nic jiného, než v té Bratislavě přistát, protože původně tam přistát nechtěl. Když je tam přivítali, tak potom tyto lidé nastoupili do letadla ke Svobodovi a k tátovi a letělo se do Moskvy. V Moskvě samozřejmě byli přivítáni s veškerými pocty a tatínek vlastně vůbec nevěděl, co se tam bude dít. A když je, no, vstup šmudíku, a když je vlastně ubytovali v těch jejich pokojích, tak bylo velmi zvláštní, že oni toho mýho tatínka a všechny, tam vždycky byla stráž, vojáci, byli nabitý samopaly. No a když ta delegace se absolutně nesměla vůbec stýkat, to znamená, že předtím nešli na jednání Brežněvovi, Kosyginovi, Podgornýmu a k těm všem představitelům té současné ruské vlády nebo sovětské vlády, tak je trošku psychicky vydírali a co mi můj tatínek vyprávěl v podstatě několik měsíců před svou smrtí, tak je tam vlastně byly mokrými ručníky. To znamená, proč mokrými ručníky? Protože samozřejmě po mokrých ručníkách nejsou vidět na těle rány. Když přišli do té hlavní místnosti toho Kremelského paláce, kde se odehrávaly vlastně tyto události, tak se vlastně nemohli spolu vůbec domlouvat. No a můj tatínek, protože byl kancléř Svobody, tak jednou vešel do místnosti, která zaťukala na dveře a spletl si dveře, protože si myslel, že jde za prezidentem republiky, ale vešel do místnosti, kde seděl Bilak, Indra, Šalgovič, Brežněv, Kosygin, Podgorný a domlouvali v podstatě invazi do Československa. Můj tatínek se omluvil, Husák se na něho velmi špatně podíval a všichni, protože tam vlastně neměl vůbec být, zabouhl dveře a šel za Svobodou a řekl Svobodovi, co vlastně slyšel a co viděl. Svoboda v té době měl odletět s tátou a vlastně v té době ještě s ministrem kultury Klusákem do Československa na 14. sjezd strany a řekl, že nikam neodletí a že chce, aby vlastně celá ta delegace odletěla spolu. Mezitím samozřejmě taky táta, protože většina těch lidí byla ubytována v Kremelském paláci. Ale František Kriegl, který tam byl taky z delegací, byl ubytován 60 km od Moskvy, byl střežen v takovém útulném bytě. A když táta řekl Svobodovi, že co se stalo a co se děje, a doslechl se informace o tom, že Františka Kriegla oni nechtějí pustit a že ho chtějí vlastně nechat v Moskvě, tak šel znova za Svobodou a řekl mu to. No a Svoboda definitivně rozhodl, že na žádný 14. sjezd neodletí a že musí odletět všichni, včetně Františka Kriegla. Stalo se to, že samozřejmě pak došlo k podpisu samozřejmě dohody. Jediný, kdo nepodepsal, byl František Kriegl, ale díky tátovi ten František Kriegl seděl v letadle, které potom odváželo všechny ty účastníky zpátek do Československa.
Můžeme se zeptat, kdo byl Kriegl přímo? František Kriegl byl politik, který zastával pozici No a co hlavně udělal, že František Kriegl způsobil nevoli Rusů? František Kriegl řekl, že tento dokument o invazi do Československa nepodepíše a že nesouhlasí v podstatě s tím, co bylo dáno na stůl. A to byla jediná osoba, která to nechtěla podepsat z té české která to delegace. a nechtěla podepsat. Samozřejmě nejdřív to nechtěl podepsat ani Svoboda, ani Dubček, ani Smrkovský, ale nakonec pod nátlakem na jejich rodiny a děti to podepsali. František Kriegl měl tu výhodu, že on neměl žádné děti a nikdy neměl žádné děti ani rodinu. Takže prostě byl skvělý prototyp na politika, který se nebál říct v té době prostě pravdu. A já se za to strašně vážím a cením a jsem strašně moc rád, že můj tatínek mi tohle z toho všechno dokázal vlastně říct. Řekl mě, nesmíš nikomu toto 15 let vyprávět, protože mám strach o tebe, o tvoje děti a o tvoji rodinu. A pokud samozřejmě to někomu řekneš, tak až po těch 15 letech. A já jsem to dodržel. Můj tatínek umřel v roce 2002. A rád bych vám ještě řekl, že pokud chcete nějaké informace o mém tatínkovi, podívejte se na webové stránky www.kancléř3prezidentů.cz, kde najdete všechno potřebné. Děkuji vám.